Manka moja říkala, synku, rajzuj a do světa sa vydaj. Seber dobrou náladu, koblížky, přezůvky, daj to do baťuha a mazaj na perón. Tožba, s cestovkou můžu. Pěkný úspěšný den, Travela Pášmová. O telefonu Karel Richteři, dobré den, cestovka, ano? Ano. Tak nějaké informace ohledová létání máte? O cestování a tak dál. Já bych chtěl letět někde o sezóně, někde letadlem daleko. To chci se optat, ty aeroplány, jak to léce? Jestli je ohledová jako bezpečnosti a tak, jestli nemusíme mít strach s manželkou. Moment. Halo, jste tam ještě, vy se smějete a já potřebuju tady tyto informace vědět, ano, nebo podívejte se, my jako daleko chceme a autobusem, vlakem, ono to nende. Moment, chvíličku, ano, já vám dám kolegyňku. Ano. Prosím. A dobré den, Richteřík, ještě jednu. S vámi jsem ještě dcerečko nemluvil, to chci se optat s těma aeroplánama. Jak to máte, jak to léce, kdo to šoféruje a ty vstupenky, jak se to tam dává? A co všecko si můžeme sebou s manželkou jako na tu sezónu vzít? Víte, protože my už se jako vracet nechceme. My už tam chceme ostat. Halo, nebo mám zavolat Fischera, nebo jak? Mám zavolat Fischera? Halo, kam chcete letět? No, daleko, tam slunečko, jak svítí, tož tam. Tož tam, jak svítí slunečko? Ano, jako na dovolenou, Tak na dovolenou, dívejte se. Na dovolenou. Slunečko nám svítí v Tunisku, na Malorce a i někdy svítí, myslím, v Chorvatsku. Ano. Potom by nám mohlo zasvítit slunečko, co já... Ano, a já bych tak... A i v Itálii. Ano, a to je tam, jak je Chile, ano? Ano? To je přesně tam, jak je Chile. Tak přesně tak. A vstupenky, jak to máte u vás? Vstupenky? S jakýma vstupenkama? No vstupenky jako do aeroplána, tak. Tak vstupenky do aeroplána prodáváme. Kolik to koštuje? Koštuje to, co já vím, 3000 a i 6. A to máte jako círka, nebo to dáváte jako přesně? A na splátky, jestli můžu. Jestli to dáváte jako přesně jako ty ceny, anebo jestli to jako je círka, jenom tak jako stříláte, nebo jak? Círka teď střílám. Také stříláte a přesně to můžete jako říct? No, přesně to můžu říct. Kolik? Řekněte, to kam koštuje? byste přesně chtěli. Chile? Ano. Tak počkejte, já se kouknu, jo. Koukněte, prosím, ale rychle já zase... 30 000. Ano. 30 000 jako pro jednoho, nebo je pro moju? Pro jednoho. Pro vašu ne. Pro moju ne? Ne, pro vašu ne. A z moju kolik to čítá? No, 60 000 vašu. 60? Ano. Ano. A jak se to platí potom šoféra tady totok? No, šoféra se neplatí, nebo to je v ceně? Jak šoféra? To no, zaplatíte tady. Šoféra toho leca, co s váma jako poletí. Ano? No, ti, co lécou s váma, tak to zaplatíte tady. To je v té letence. Ano, a šofér kolik teda koštuje? Který šofér? No ten, co to jako povede. Letí letadlo, ne? No tak jak to povede teda? No, kolik máme nachystat? 60 000. 60? Dobrá, tedy a prosím vás, a to jako jak ty aeroplány, ještě to stejně ještě jako nezodpověděli. Tak aeroplány letců. Je to okáčko třeba? Okáčko, a to jako nadzvukové, nebo jak? No, to je nadzvukové. A tož to ne, já chci jako normálně, aby jsme jako tu muziku mohli poslouchat a tak. To jako nende, to je jako daleko a to my jako tak jako musíme špitat jako z moju, to nende. Bez muziky to nende. To bude romantický výlet. No tak podívejte se, to je zlatá svatba jako a to je jako místo veselky, totok. Ano, tůčkom můžete letět, Boeingy většinou do takových dálek léců. Lécu Boeingy? Ano. To má ten šikmý zobák, nebo jak? Ano, má šikmý zobák. Ano. Promiňte, my to nemáme. Ne, jako já se nezlobím, akorát bych potřeboval to urychlit, protože žetony nejsou, jako ano. Tak já když tak bych se stavil jako osobně, ano. Aby si a ty vstupenky mě nachystáte, může být? Nachystáme vám, jak přijdete, tak vám ty vstupenky do letadla nachystáme. Nachystajte mě vstupenky, rádio si tam můžu vzít taky sebou, ano? Rádio si... Ano, vy posloucháte rádio? Já poslouchám. Tož poslouchajte, mějte se.